Pokud je tam večer. Já mám dva dotazy, jestli můžu. Jeden dotaz se týká naší ulice. V loňském roce byla v plánu investic rekonstrukce této ulice. V letošním plánu to pravděpodobně vypadlo. Můžu na to odpovědět. Ta ulice Urviničkou je určitě ulice, která zasluhuje po předchozích rekonstrukcí, druhou rekonstrukci. Ale je v nějakém, je nějaký harmonogram investic, a protože tak, jak jsme dneska schválili ty investice a viděli jste, že to je, jsou tam prioritní akce, tak já doporučuju, nebo jsem doporučoval, a myslím, že na komisi jsme o tom hovořili, o této ulici, že v podstatě přistoupit k rekonstrukci této ulice Urviničkou, jejího povrchu, teda se vším všudy, včetně projektu, teprve po vyřešení majetkových problémů. Tam jsou, jak víte, určitě mají nové problémy, někteří lidé vlastní část této komunikace, jich několik, takže jsem doporučila v tomto okamžiku, není na pořadu dne, zařadit tuto investici, když nejsou vyřešeny majetkové poměry. No a tam je jaký stát? To jsou 4 nebo 5 majitelů a... No, jde o to, že byly v Lipčici v minulosti komunikace, kde samozřejmě patří část komunikace v soukromí vlastníků, to je v pořádku, ale došlo k dohodě vždycky. A v případě jedné osoby nedošlo k dohodě. Byla to skutečně diskuze na úrovni, já vám nic nepovolím. Jo? Takže tentokrát jsem řekl lidem, aby prostě pracovali úředně, zaslali dopis, vyzvali vyjádření, dostali to, aby to udělali. Jo? Předchozí diskuze ne, ale aby skutečně se příslušný pan Václav Kautský, Slavík a další, aby dostali dopis, kde se jim oznamuje, že je plán na to komunikace a přistupme k řešení toho, aby buď nám dali souhlas, nebo nám prodali ten svůj majetek do komunikací, nebo nám ho převedli, to nevím nějak, ale nějak to, ať to nějak vyřešíme. Vaše komunikace není v letošním roce zařazená do plánu komunikace. Ale je to nedohledné. No, za 10 let se tady udělalo 70 úseků komunikací. Takže 10 let je dohledný obzor a já se domnívám, že když dojde k tomu, že komise zařadí komunikaci v příštím roce, že to je dostatečné, domnívám se. Jo, protože stejně tam do teďka probíhaly stavební úpravy, vy jste všichni stavěli domy, dělali se přípojky, jo. A v tuhle chvíli si uvědomte, kolik jsme teď odsouhlasili peněz vlastně v tom rozpočtu na investice. To je velké číslo. Takže v tuhle chvíli bych byl velice nezodpovědný, kdybych řekl, ještě to tam nějak dáme. To se tam už nevejde. Že ta komunikace tak, jak je, tak řádově rozpočtovaný číslek může být na 2 až 3 miliony. A ty už tam nemám. Nějak já teď jsem střihnul 2 až 3, tak to už to. Na půl to dělám. Je to dlouhé. Takže ne, ale jo, příštím roce. Dokonce, když si přečtete teď různé diskovy, tak zjistíte, že strašně rádi děláme ulice. A pořád je děláme. Nic jiného nebudeme než dělat ulice. Takže určitě bych doporučoval, aby se to zařadilo na jednání dalšího investičního plánu. Děkuji.